Přistoupíme tedy k bodu číslo 1, zrušení termínu zastupitelstva ve Vlastně. Rada města se sešla 4. na svém zasedání číslo 4 v roce 2016 a konstatovala, že z důvodu toho, že se někteří členové zastupitelstva omlouvali, tak přistoupila k tomu, že dala návrh na zrušení termínu zastupitelstva města. K tomu je připraveno usnesení, otvírám diskuzi. Když teda je zdůvodnění toho, že se skutečně zastupitelstva nemohli zúčastnit někteří zastupitelé, zjišťovali jste, jak na tom tento termín. Prosím, jak jste udělali průzkum mezi zastupiteli, jestli se mohou zúčastnit tohoto zastupitelstva. Protože termín tohoto jednání jste stanovali na radě, kde jste byli pouze tři. Takže já se chci zeptat kolegů, jestli byl někdo z nich osloven a dokázal nám, že dnešní zastupitelstvo je pro ně přijatelný termín. Nicméně tady byl nastaven teda nerovný princip, že někteří zastupitelé byli dotázáni a opoziční zastupitelé dotázáni nebyli. Takže vnáším tady tomuto postupu námitku jako nerovné postavení v rámci zastupitelstva. Můžeme samozřejmě tenhle ten stav neznamenat. Bylo rád, když to bez součástí zápisu, pane Kréníku. Já jsem chtěl tomu podotknout i to, že tady nastal i technický problém, kdy máme zpřístupněné jako zastupitelé věci vysílání a jelikož je nastaveno pouze na objednané zastupitelstva, které jsou dopředu dané termíny, tak se teda stalo, že dneska bohužel většina nefunguje a momentálně čeká teda, kdo na to spoléhá a musí se zařízení a mám číst materiály, tak telefonicky tak. A šetřil, pokud nemá jako potom přístup z materiálu, protože teda mě nenapadlo, že je tady lidi signál zařízen jako striktně na hodiny a dny, přesně objednané, kdy jsou teda termíny dostupovat dobře naplánovány. Nicméně konstatuji, že jsme se sešli ve vysokém počtu 14 zastupitelů, takže děkuji i za toto vám. Samozřejmě na příště považuji to správné, abychom obeslali z návrhy ostatní, včetně všechny zastupitelů. Já se domnívám, že jsme se na toto téma už tady bavili několikrát. Když jsme stanovovali termíny zastupitelstv, tak bylo řečeno, že napříč zastupitelstvem bude jakási anketa, vyjádření těm termínům, termíny byly schválené, a přesto to chci tady dodržet. Takže k diskuzi další. Přečtu vám usnesení číslo 1.13.2016 tohoto jednání zastupitelstva. Zastupitelstvo města ruší termín jednání dne 21.9.2016. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kdo je proti? Zdržel se? 5.